Krásné dobré dopoledne. Díky, Pole, za tvoje svědectví. A to Polovo svědectví je o tom, že člověk dá prostor Bohu a něco se stane. A to je, kdybych se teď zeptal, kdo z vás zažil intenzivně boží dotek, boží, měl nějakou zkušenost s Pánem Bohem, tak věřím tomu, že mnozí z vás zvednou ruku a řeknou, ten moment si pamatuju. Ale já vám chci říct, že tenhle ten moment je jenom začátek. My potřebujeme ty momenty dál a dál zažívat, dál a dál budovat, ale je to o tom vztahu, který s Kristem máme. A mě strašně pozbuzuje Paul, že fakt člověk, já se ani pamatuju, já jsem se s ním bavil hodiny. Hodiny a on byl fakt jako těžký a dneska jezdí na misi. To mi mozek nebere. A Pán Bůh si ho mocně používá. Tak. A já začnu. Pozdravím naše posluchače na YouTube kanálu. Zdravím i vás. Minulý týden jeden ze studentů vyhrál kotvu. A nechal si ji tady. Nemám to chápat, takže dneska mám dát kvízovou otázku novou. Takže je tvoje. Dobrá, kotva je teda zabraná. Kdyby jsi ji dneska neodnesl, příští týden si může vzít kdokoliv jiný z vás. A pojďme teda na to. Pojďme na to. Já mám dneska hodně, bych řekl, speciální poselství, protože budu jednak pokračovat v naší sérii Ježíš ve vlastních slovech, kdy se snažíme tak nějak přiblížit, že Ježíš o sobě řekl něco a to něco to znamená lo a znamená pro nás. A dneska teda budu pokračovat s výrokem já jsem světlo, kdo mě následuje, nebude chodit ve tmě, ale bude mít světlo života. A pojďme si říct něco málo o kontextu, protože ten kontext je strašně klíčový. A to až tak, že jsem byl sám překvapený. Trošičku veršičku jenom, jo? Nic velkýho. Levitikus 23, verše tam máte. 7 dní budete bydlet ve stáncích, aby všechna vaše pokolení věděla, že jsem přechovával Izraelce ve stáncích, když jsem je vyvedl z egyptské země. Deuteronomium. Slavnost stánku budeš slavit po 7 dní, až schromáždíš úrodu ze svého humna a lisu. Při své slavnosti se budeš radovat ty i tvůj syn a tvá dcera a tam potom prostě všichni. A potom Levitikus 23. Po 7 dní budeš přinášet Hospodinu ohnivou oběť. 8. dne budete mít bohoslužné schromáždění a přinesete ohnivou oběť. Takže tyhle ty verše jsem tam dal proto, že když Ježíš vyslovil slova já jsem světlo, tak je vyslovil v tehdejším chrámu, to byl Herodův chrám, a v tomhle tom období se zrovna slavily svátky stánků. A svátek stánků, neboli Sukkot, výborně, byl jeden ze 3 putovních svátků, kdy Izraelci měli z celého tehdejšího světa, protože byli rozptýleni, přicházet do Jeruzaléma a tam přinést oběť. A součástí toho svátku bylo to, že vy jste bydleli ve stáncích, ve stanu. Udělali jste si prostě nějaký trojnohej stán, nahoře měl otvor a vy jste v něm vlastně leželi, koukali jste do nebe a připomínali jste si, že Bůh, když vaši prarodiče byli v Izraeli, tak on je vyvedl z toho Egypta a jak putoval na té poušti ten izraelský národ, tak bydleli ve stáncích, ve stanech, v Sukkoty, co říká Sukkoty, jo? Nebo tak nějak se to jmenuje, nebo Sukky. A to vlastně byla ta připomínka tohodlen z toho teda svátku. Souběžně to bylo období radosti proto, že se ukončovala sklizeň
A Izraelci, jak už tam je napsáno, prostě přinášeli takový ty zbytky do toho lisu a to a strašně moc se jako veselilo, tancovalo, popíjelo, samozřejmě v rámci rozumných mezí a všechno prostě bylo úplně jakoby v tomhle tom týdnu radostné a to až tak, že i že ty Izraelci vlastně měli nařízeno, to je co, zkuste si představit, že vám nařídím, že se musíte radovat. Teď pojďte se radovat. Jo. Je to těžký, že? Jako když vám to nařídím. Jo? A takhle to oni měli. Oni to měli nařízený. Jo? A později, ještě taková jenom malinká odbočička, později se do tohohle z toho svátku vnesl prvek toho, že a dnešní době to platí taky, že Izraelci, který slaví tenhle ten svátek, tak vlastně opustí ten svůj komfort toho obydlí, přesunou se do toho stanu, který si třeba postaví venku na zahradě nebo kdekoliv, to je jedno, a tam si uvědomují, že život není o tom, co mám, tak jak někdy často odvíjíme od toho tu hodnotu nebo to, kým jsem, kolik toho v životě mám, kolik jsem toho nabyl, kolik mám peněz, kolik mám bohatství, jak se mi daří, ale oni jdou do toho stánku a říkají si, o tom to není. Je to o Bohu, který mě vede, kterýho jsem potkal. Takže to je teda svátek stánku. OK. A pojďme dál. Nevím, jestli víte, co to je. Kdo ví, kdo neví, co to je? Pár lidí to neví. Takže tohle je, prosím vás, nákres, kdy zobrazuje izraelský národ, který byl vyveden z Egypta a šli pouští do zaslíbené země a protože to byl obrovský národ, podle určitých odhadů měl více jak milion lidí, tak oni se museli organizovat a organizovali se do takovéhleho jako tvaru, kdy, když se podíváte, tam jsou ty písmena A, B, C, D, až nevím co, jo. A v podstatě oni tady měli jakoby 12 pokolení, jo, vždycky to je jako jedno pokolení, druhý. A tadyhle uprostřed byl svatostánek. Tady okolo byli ty leviti a ti Aaronovi, ty pokolení a nevím co všechno, jo. A dohromady tam jakoby bylo 13 těch pokolení a uprostřed teda byl ten svatostánek, kde sídlil samotný Bůh v takový té truhle smlouvy. Jestli jste viděli třeba Indiana Jonesa, že jo, tak on ji tam hledal, ne? Myslím, v nějakém tom dílu. No. A pozor. Tak kolik to bude gradovat. Na té poušti ti Izraelci byli vedení skrze takzvaný oblakový sloup ve dne a ohnivý sloup v noci. A ten sloup, já za chvilinku pustím video, ještě už si ho nachystejte, chlapi, ale až vám dám signál, jo, tak tenhle ten sloup, za chvilinku ho uvidíte, jo, je to fakt hustý, tak tenhle ten sloup, on vlastně byl nad tímhle s tím stánkem, takhle nahoru, a jakmile se zvednul, tak vlastně začali Izraelci najednou troubit na polnice, začali si balit všechny věci, všechno museli sklidit, vemte si, to nebylo jako jednoduchý, jo, a museli jít někam dál. A tak šli za tím sloupem, jo, a zase se on zastavil, oni si všechno vybalili, všechno to tam poskládali a zase tam byli, jo. A teď to pustíme. Fakt nebude řvát. I went before them by day in a pillar of cloud and by night in a pillar of fire to give them light. Mm-hmm.
Tak, to bylo jenom pro vaši představu. Tohle se to vygenerovala AI. A my víme, že i dneska prostě existují jako tornáda, že jo, něco na tenhle ten způsob, který můžou i hořet, dokonce jsem takhle to koukal. A něco takového teda, oni měli nad tímhle tím stánkem a někteří se jako domnívají, že během dne je to ochlazovalo, protože je na poušti vedro, jo, neničilo to, ale ochlazovalo a během noci je to ohřívalo a svítilo. Osvěcovalo celý ten tábor, jo. A teď se vrátíme nazpátek k tomu textu, co jsme četli. Já jsem světlo světa. Když se vrátíme do doby Ježíšovo, kdy slavili ten stánek, kdy spoustu i těch Izraelců bydlelo v tom chrámovém nádvoří, i tam si dělali stany, dělali se na dome, dělali se venku, prostě dělali se všude možně, tak tenhle ten stánek nebo tyhle svátky trvaly 7 dní a 8. den bylo, a je to mám někde napsaný, takzvaný slavnostní shromáždění. A během tohohle z toho slavnostního shromáždění byly takový, na tom nádvoří byly takový obrovský sloupy a na těch sloupech byly ohromný svícny a ty svícny se zapalovaly a v podstatě historici říkají, že osvěcovali tehdejší celý Jeruzalém a všechny domy v domácnosti viděli, že tam to hoří. A když měli to bohoslužební shromáždění, když tam bylo spoustu těch lidí, kteří přišlo ze všech krajů světa a zapálili tyhle ty obrovské svícny, které mimochodem připomínaly ohnivý sloup na té poušti, tak přesně v tenhle ten moment tam přichází Ježíš a na celý ten chrámový prostor hlasitým hlasem zvolá: já jsem světlo. A v podstatě se odkáže na tuhle tu historickou zkušenost, kdy Izraelci byli na poušti a vedl je ten ohnivý oblák na té cestě do zaslíbené země. Není to hustý. Protože my to často čteme a my tam jakoby nevidíme tyhle ty souvislosti, ale když si to uvědomíme, až tam tu mapu dávat nebudu, tak je to fakt hustý, jak Ježíš úplně jako naboural vlastně celý to shromáždění. Všichni na ně jako koukali a všichni chápali, že se vlastně provolal za ten ohnivý sloup. Že on vlastně řekl: já jsem ego eimi, ten ohnivý sloup, který vedl ty Izraelce na té poušti těch 40 let, tak já chci vést i vás. Stejným způsobem. A já tady mám tu mapu a tu tady mám záměrně proto, že aby jsme si trošku víc představili, jak ty Izraelci putovali, jak ten sloup, který byl vedne tím oblakem, který vlastně asi i nějakým způsobem stínil to slunce a ochlazoval je a v noci byl tím plamenem, jak je vedl. Tak my víme, že Izraelci bydleli v tom Egyptě jako otroci, neměli se dobře, jo. Přišel tam ten nový faraon, neznal je, začal zabíjet jejich děti a oni začali volat k Bohu. Bůh posílá Mojžíše a ty teda vyvádí. A v určitý moment se tam začne objevovat právě ten oblak, jo, který vlastně u toho moře, který se pak rozdělí, tak to tam oddělí, je, že na jedné straně je tma, na druhé straně je světlo. Jo? A tam se začíná vlastně objevovat tenhle ten jako oblak a začíná je víst. Začíná je směřovat. A když se podíváte, kudy oni šli, tak každý to místo je vlastně zápisem nějaký zkušenosti Izraelců na poušti, kdy to nebylo vždycky úplně snadný. Kdy například, já nevím, když byli v Maře, co se tam stalo? No, tam byly ty hořké vody. Jo, tak to tam někdo, ne někdo, Mojžíš tím klackem nějak, ne, tam hodil, nebo se to uzdravilo a mohli všichni pít, jo. A další věci, my víme,
že tam potkávali různý nepřátelé, museli s nima bojovat, nebylo to úplně snadný. Nicméně, když jsem nad tím přemýšlel, že Ježíš říká, já jsem světlo a chci vás vést, tak jako jsem vedl je na té poušti, pojďme se zamyslet nad tím, jak je on vedl na té poušti. Jak to dělal? Jak tam dlouho na těch místech se trvávali a kolik trávili času tím, že někam šli. Víte, ono to vypadá nejdřív, já jsem na tím přemýšlel, jak jsem si říkal, jo, třeba najednou o půl noci prostě se ten sloup hl, oni se rychle zbalili a rychle šli a najednou zase se sloup zastavil a oni zase vybalili a furt to takhle jako bylo, takhle jsem si to jako představoval, jo, ale ono to asi úplně tak nebylo. Oni totiž asi trávili třeba na jednom místě rok, dva roky. Jo, u hory Sinaj, kde Mojžíš přijal tu desatero a další ty zákony všechny, tak tam strávili rok. A potom se najednou ten oblak zvedl, nebo ten sloup ohnivej, a oni šli za ním. A nevíme, jestli šli den, dva, tři, týden, měsíc, nevíme, ale víme, že se zastavovali na těch místech. To by se možná dalo jako spočítat, jak dlouho trvá ta cesta tou pouští. Určitě to jako nebylo, že šli třeba jako 4 hodiny. Jo, to se asi nevyplatilo. Takže šli několik určitě dnů. A takže první věc, o které bych sem chtěl mluvit, je, že oblak se nehýbal příliš často. Ohnivý sloup je často nechával na určitém místě a tam žili. A nebyl to jednoduchý život. Na jedné straně, jak už jsem říkal, měli klimatizaci, měli topení, měli vodu, měli křepelky, masíčko, jo, jak se říká, že lítali pečený holuby do pusy. Jo. Na druhou stranu je to poušť. Žádná vegetace, nepřátelé, jako 40 let na poušti, jako nechceš. Jo? Navzdory tomu, že máš klimatizaci, nechceš. Ale i když ten sloup je dlouhou dobu držel na určitých místech, tak se čas od času pohnul. A my často v životě se na nějakých místech zasekneme, zůstaneme v nich, točíme se v tom a on se najednou ten oblak zvedne, ale nám se nechce. My totiž jsme si na to zvykli. Znáte to? To je další věc. To znamená, že my oscilujeme mezi tím, že vlastně Pán Bůh nás někam jako přivede, teď nám se samozřejmě nechce, že jo. A když už tam teda jako přijdeme a teď se to tam jako zaběhne a už to jako všechno pochopíme, jak to funguje a získáme v tom jistotu, tak normálně on, ten Pán Bůh, se pohne a my musíme jít někam jako jinam a začít znova. No chce se vám? Někdy jo, že? Někdy jo. Ale někdy ne. A další věc, která je velmi důležitá, jak si myslíte, že 40 let, když tam vidíte takovýhle přírodní, nadpřirozený úkaz, jak to za těch 5, 10, 20 let začnete vnímat? Totálně to zevšední. Jako první týden bych byl fakt jako vybříklej z toho. Jo? Petyla, jako fakt jako vyřízený. Jo, petyla, bože, bázeň. Za měsíc, to je hustý. Jako hustý, jo? Za rok. O, to už jsem viděl, že jo. To znám. A za 5 let, ty jo. Furt ten oblak tady. Znáte to? Tohle se může stát i nám. Čím díl vedeme křesťanský život, tím je snažší se někde zastavit, být tam, nechytnout to, že Pán Bůh se zvedá a jde někam jinam, že má nějaký pohyb a my ho nenásledujeme a začneme to vnímat jako naprosto přirozenou věc. Pána Boha ve svém životě. No a co? To znám.
To jsem už viděl. To jsem zažil. Jsem přesvědčený o tom, že tak, jak se to tehdy týkalo nejen jednotlivců, ale celého toho izraelského společenství, tak se to týká i naší církve. Jsem přesvědčený o tom, že Pán Bůh chce, aby jsme se někam pohli. Že nemůžeme stát na tom místě, na kterém jsme, ale že se musíme někam pohnout. Takhle to prostě dál nejde. Jo, a ono se nám ale nechce. Na to jsem zapomněl. Věřím tomu, že Bůh opravdu zamýšlí nějaký nový pohyb. A i na nás, jestli budeme proto reagovat, anebo jestli na tom místě, kde jsme, v uvozovkách umřeme. Prostě lidi se zabetonujou. Zůstanou tam stát. Zůstanou v tom prostě bejt. A konec. A my vidíme spoustu jakoby křesťanů, kteří furt jako 20 let jako jdou to stejný. Jako není něco špatně? A pojďme se vrátit ještě k tomu výroku na chvíli. Já jsem světlo světla, kdo mě následuje? Kdo mě následuje, tak nebude chodit ve tmě, ale bude mít světlo života. To je totiž podstata celého jako křesťanského života. Naším úkolem je následovat. Když se prostě Pán Bůh pohne, když nám dá nějaký impuls, když prostě vidíme, že tak, jak to je, tak jsme v tom nespokojení a nefunguje to, je čas se pohnout. Je čas následovat něco nového. Jít někam dál. To je ta podstata toho křesťanského života. Tak jako oni udělali tenkrát centrem ten oblakový sloup a ten ohnivý sloup v tom táboře a prostě na něj koukali a chodili okolo něj a čekali, až se zvedne, tak i my potřebujeme mít centrem našeho života Ježíše Krista a když prostě řekne, když dá impuls, je čas jít. A nehledejme, prosím vás, v tom nějaký velký nadpřirozený hlasy, který se zjevují z nebe a jsou u toho různý blesky a hromy a archandělové Gabrielové. Tohle to často není. Je to jenom prostě o tom, že člověk něco vnímá, že člověk má nějakou příležitost a prostě vstoupí do ní. Aby se spohnul. Prostě jako když není pohyb, tak není víra. Jako asi rozumíte, o čem mluvím. A já jsem, kolik máme času? Abych vás jako nezdržoval, že jo? Protože už ten oblak se zvedá a vy už víte, kam se máte pohnout. Ale já mám ještě jakoby několik myšlenek. Malinko odbočím. Když Ježíš použil tenhle ten výrok, on ho použil i v jiném příběhu, nebo v jiném kontextu o pár možná dní později. A on ho řekl v kontextu toho, kdy takhle šel chrámem, tam byl člověk, který byl od narození slepý. Jo, asi už znáte ten příběh. Učedníci se tam ptali, proč je slepý, proč se narodil slepý, řešili rodiče nebo on sám, jo, to jsem už tady možná jednou říkal. Židé věřili prostě tomu, že když se vám narodí jako postižený dítě, tak je to proto, že buď jste zřešili vy jako rodič nějak zásadně, anebo to dítě nakoplo svoji matku v průběhu těhotenství tak silně, že tím zřešilo. Jako blbost. Jo? A Ježíš říká, ne, prostě nezřešil ani on, ani rodiče. Teď se na něm zjeví ta sláva Boží. Uzdraví ho. Dá mu ten zrak.
On ho ale Ježíše neviděl, jo, protože on mu vlastně řekne, on plivne na tu zem, vezme to bláto, jo, taky takový prapodivný jako moment, kdy Ježíš vždycky uzdravoval jako slovem nebo dotykem, ale teď jako flusneš, řeknu takhle, jako na zem a pomůže mu ty oči a řekne, běž do rybníku Siloé, tam si to opláchni, tam mimochodem zrovna probíhaly nějaké taky slavnosti, jo, kdy tam bylo hromada lidí a on tam přišel, měl si ty oči, nic neviděl a když šel jako naspátek, když mu říká, že se vrátí, tak prohlídl po té cestě a když přišel k Ježíšovi, nebo respektive Ježíš si ho našel, tak mu říká, ty vidíš? A ono, ale já nevím, kdo mě uzdravil. No to jsem byl já. A najednou on jako jo. A najednou jsou vlastně farizeové a teď jako vyptávají se, tak kdo ti uzdravil, jak to s tebou je? A ono uzdravil mě prostě Ježíš, jo. A my nevěříme, zavali si rodiče, rodiče prostě řekli, že to potvrdili, že byl fakt slepý od narození, zkritizovali to a víte, co Ježíš řekl? On řekl tohle z toho. Já jsem přišel na tento svět k soudu, aby ti, kdo nevidí, viděli a ti, kdo vidí, byli slepí. A já jsem si vlastně jakoby uvědomil, že existuje dvojí slepota. Fyzická slepota, fakt hrozný, jo, prostě jako nechcete. Duchovní slepota. Svým způsobem ještě horší, ale prostě to se dá furt opravit, když není, jo, to první taky složitější opravit, jo. A když vlastně Ježíš řekl tenhle ten výrok, tak vedle stáli ty farizové a říkali, to chceš jako říct, že jsme my slepí? Lidi, víte, co se může stát nám všem? Že my, kteří jsme poznali Krista a on se stal zdrojem našeho světla, my jsme začali jenom vidět, uviděli jsme toho Pána Boha, najednou se nám jako rozsvítilo, znáte ten jo, moment, prostě se nám rozsvítilo, ty, ano, to je fakt pravda, já si pamatuju, jak jsem tenkrát prožil Boha a úplně říkám, to není možný, on ten, tenkrát to byl Pence, jo, on ten Pence normálně nekecal. To byl hrozný šok pro mě, fakt hrozný šok, jo. Prostě mi se úplně zhroutil život, že Bůh je, jako, jo. A když se mi najednou otevřely ty oči, tak to bylo super, ale postupem času se může stát, že z člověka se stane farizeus. Že najednou člověk začne ztrácet to vidění, to živí tu živou perspektivu Pána Boha ve svém životě a stane se z něj prostě moralista. Stane se z něj člověk, který jenom všechno kritizuje, na všechno má prostě názor, nepřidá kruku dílu, jak říká Ježíš, vy ani tím toho břemena se nedotknete prstem a jenom prostě blbě kecá. A všechny okolo, všem okolo říká, co má dělat. A lidi, já vás mám tady rád. Jo? Fakt vás mám jako rád. Prosím vás. Víte, co úplně jako nesnáším? Když lidi za mnou chodí a říkají mi, co mám dělat. V tom smyslu, že já si to nevyžádám. V tom smyslu, když kritizujou, co tady děláme a nepřidají kruku dílu. To úplně nesnáším. Každý má příležitost se zapojit, být součástí něčeho a ovlivnit to. A pokud ne, tak mlč. Fakt. Protože takovýhle lidí, kteří furt mají jenom názor, co se má dělat a co se nemá dělat. Takový jsou fronty. A Češi jsou specialisti v tomhle tom. V hospodách je spoustu lidí, kteří by věděli, jak mají řídit ten stát, jak se má vyřešit financování, zdravotnictví, sociální, všichni všechno vědějí, ale nikdo nic nedělá. Jo? Ježíš přišel, abychom viděli, abychom měli tu sebereflexi.
abychom prostě dokázali si uvědomit, ty vado, jako do jaký jsem se dostal polohy? Jako já jsem se dostal do nějaký polohy jako farizeje? Mám dobrý vtip. Chcete vidět novodobýho farizeje? Podívej se do zrcadla. Jo? To není vtip. Ale o Ježíšově je napsáno, že přišel, aby slepým navracel zrak. A tak já musím někdy uznat, že jako fakt jsou věci, které nevidím. Jo, všichni máme nějaký takový ty sklepí skvrny, to znamená, že nevidíme sami sebe. V nějaký míře máme to tunelové vidění, kdy nevidíme to okolo, jo. Ale Ježíš říká prostě, já jsem světlo, já ti chci vidět a já chci, aby si viděl. Aby jsi měl tu sebe reflexi, aby si prostě dokázal možná se zastavit a říct, jako, kam jsem se to dostal, co já to tady kecám, jak já to jako žiju. Jako, já jsem součástí církve, já jsem součástí prostě společenství, jo, a je tady nějaký moje místo. A druhá věc je, a už budu končit, v určitý moment, když říká, vy jste světlo světa, nemůže zůstat skryto město ležící nahoře a když rozsvítí lampu, nestaví pod nádobu, ale na svícen a svítí všem v domě. Tak, ať svítí světlo vaše před lidmi, aby viděli vaše dobré skutky a vzdali slávu vašemu Otci v nebesích. Jednoduchá otázka. Když vás lidi potkají a mají možnost s váma strávit trošku času, co si o vás myslí? Jak vás vidí? Jsou překvapení, když zjistí, že jste křesťané? Jo, to je křesťan, jo. Ty vado. Tak to teda jsem fakt nečekal. A nebo to je křesťan? Já jsem si říkal, že je takový jako jiný, dobrý, že to jako šlape, že je takový hodnej, ochotnej, že dělá ty dobrý věci. Je to zajímavý, ale tenhle stentec říká, že když máme světlo světa, tak se jim stáváme a naše skutky vlastně ukazují na samotného Boha a jsou vlastně jako součástí toho výroku, že Ježíš je světlo. My ukážeme, co máme. A víte, co řekl Gandhi, znáte ho, ne, Gandhiho, že jo? On řekl, mně se strašně moc líbí váš Ježíš, ale nelíbí se mi jeho následovníci. To je vtipný, že? Tak málo se mu podobají. Tak málo. Je strašně druhý nic nedělat. To mi každý, jo? Ale my máme něco dělat. My máme dělat něco pro Boha. My máme prostě žít tak, aby to světlo svítilo, abychom ty skutky ukázali. Ano, uznávám, že to je těžký. Uznávám, že se mi taky nechce. Jo. Uznávám, že selhávám. Ano. Jo, všechno uznávám. A proto je potřeba jako budovat ve svém životě opravdu jako vztah s Bohem, aby tyhle ty věci v našich životech prostě vyvolával, aby nějakým způsobem nás vyvěraly, aby byly součástí našeho života, protože prostě my jako lidi jsme slabí. A Ježíš říká, že poslal Ducha Božího, aby, jsme včera byli na nějaký konferenci, že, bylo strašně fajn, aby se něco stalo, aby ty jsi něco dělal. Jako jestli si myslíš, že budeš věřit ve svém pokojíku, fajn. Ale to není to aby. A tak bych chtěl teď na závěr dát fakt výzvu, kdy společně se postavíme před Pána Boha a řekneme, pane, já bych sem chtěl, aby si mě fakt používal, abych mohl jako naplňovat ty příležitosti, ty výzvy, ten plán, který máš. Já bych chtěl,
abych sem dokázal zaregistrovat ten pohyb toho sloupu. Aby jsme jako církev viděli, že se něco někam hýbe. A to vyžaduje prostě naší, jako náš souhlas. Prostě Pán Bůh nebude dělat nic bez našeho souhlasu. Vy víte, že dlouhou dobu si jakoby kladu otázku, jak Bůh může ovlivnit v mém životě věci, když mu nedám souhlas. Jak? To nejde. Pojďme mu dát souhlas. Aby se něco stalo, aby se něco změnilo. Můžeme teda vstoupit do chvál. Já zavolám ještě naši kapelu. Ani nevím vlastně, co budeme zpívat. Já ani nevím, co dneska budu říkat. Jo? To je dobře, že jo? A bude taky překvapeníčko. Byl bych rád, kdyby teďkom Pán Bůh mohl dělat to, co chce dělat On. Protože já to nedokážu. Já nedokážu cokoliv tady dneska říct a udělat, aby se tvůj život změnil. Já to neumím. Jo? Já často mám problémy sám se sebou. Nevím, jak vy. Jo? Já jako taky bojuju. Jako já sebe taky úplně ne vždycky zvládám tak, jak si představuju. Ale vím, že Ježíš přišel proto, aby dával svobodu, aby nám dával zrak, aby nás uzdravoval, aby se náš život proměňoval, abychom nesli tu dobrou zprávu i dál. To znamená, to, co zažijeme a to, co máme, tak se mohlo stát realitou dalších lidí. A tak pojďme, jestli můžeme teď vstoupit před Pána Boha, ať On může něco dělat ve svém životě, ať On může prostě ve tvým nitru udělat to, co ty neumíš a nedokážeš, protože jsme prostě slabí lidé. Tak jestli máš touhu, aby se něco ve tvým životě stalo a změnilo, tak je teď tvůj čas. Můžeme povstat? Nebude vám to vadit? Přežijete to? A nemusíte, jako jo. Hospodine králi, tak jak jsi tenkrát reagoval na úpění lidí, kteří byli v Izraeli pod tou nadvládou, v tom otroctví, v těch těžkostech, v tom, jak prostě žili ubytí a jejich život prostě nebyl dobrý, nebyl naplněný, tak ty jsi tenkrát prostě poslal vysvobození a vedl si ty lidi skrze ohnívej sloup, skrze ten oblakový sloup a chtěl si někam dovíst. A já se, Pane, modlím, aby i my ve svém životě jsme dokázali se prostě někam pohnout. Aby jsme, Pane, dokázali jako církev registrovat to, že ty už možná seš tamhle prostě někde jinde a my jsme furt tady. Já se, Pane, modlím, aby si nám ukazoval ten směr, aby si osvicoval to, kudy máme jít a kudy naopak jít nemáme. A hlavně se modlím, Pane, aby v našich životech si způsobil to, že budeme mít opravdu hlubokou touhu tě následovat a že ti dáme tu možnost a tu svobodu to udělat. Tak bych si přál, aby si svoje srdce teď otevřel, aby si prostě řekl, Pane, já chci, já toužím, já potřebuju. Možná to teď úplně tak nevnímáš, ale zkus vyslovit nad svým životem takový to, Bože, pomož mi, já chci, já potřebuju. A samozřejmě to není jenom o tom, co zažijeme teď a tady, je to o tom, jak se tvůj život bude dál odvíjet tam, kde seš. Tohle to je jenom prostě místo setkání. To je jeden den v týdnu. Teď se něco možná nastartuje, něco se tě dotkne, ale ty to musíš budovat. A tak ti, Pane, dáváme prostě naše životy a modlíme se o to, aby si, Pane, udělal to, co potřebuješ v nás. Tak vím, jak se často mnozí z nás potýkají s různýma vnitřníma prostě
slabostma a myšlenkama, jak prostě jsou pobytý a možná ztratili takovou tu, takový to nadšení a tu víru v ty velké věci. A ty si, Pane, moc jen tyhle ty věci napravit, uzdravit a změnit v našich životech. A tak ti dáváme prostor, Duchu Svatý, ať se to tady dneska děje. Budeme ještě zpívat chválu, nějakou závěrečnou. Pokud chceš reagovat, pokud se chceš modlit, nebo chceš něco udělat, udělej to. Přijď, můžeme se modlit spolu, nebo se můžeš modlit se svým sousedem, nebo se můžeš modlit sám, to je úplně jedno. Hlavně prostě, jestli tě Bůh volá, jestli ve tvém srdce roste nějaká touha, jestli máš jako nějakou myšlenku, nebo něco se v tobě zlomilo, změnilo, tak na to reaguj. Bůh chce něco dělat ve tvém životě. Amen.